Ani po třech měsících Praha nemá primátora a do února mít asi ani nebude. Pražští zastupitelé včera nezvolili primátorem lídra Spolu Bohuslava Svobodu, protože Spolu a ANO chyběl jeden hlas. Kartami zamíchala Hana Kordová-Marvanová z ODS, která i přesto, že slíbila, že Svobodu podpoří, nakonec couvla. Dnes uděláme první krok. Já si myslím, že je logické a to konec konců uznávali i všichni vlastně partneři tady, že když je spoluvítězem voleb a lídrem byl Bohuslav Svoboda, takže se stane primátorem. Tak to mluvila Marvanová ještě během včerejšího dopoledne. Celý den vše nasvědčovalo tomu, že Bohuslava Svobodu na post primátora podpoří. Během jednání ale přišel zvrat. Deník N zveřejnil fotku Marvanové s Radmilou Kleslovou z ANO. Ta byla podle médií agentkou komunistické STB a Marvanové se hlasování s ním mělo příčit. Jsem za komunistů za bývalého režimu byla z politických důvodů vězněna, odsouzena, zatímco ona byla příslušníci STB v té době. Právě zmíněná fotografie měla být pro Marvanovou impulzem k tomu, že Svobodu nepodpoří. Marvanová, potom co byla zveřejněna fotka, jak se baví s Kleslovou, z jednání zmizela. Opakovaně nejméně pětkrát říkala, že souhlasí s tím, že mě plně podporuje. Ona sama říká, že to je v důsledku nějaké fotografie. Tato ale dnes odmítla. Já tomuto obratu nerozumím, protože kdyby nechtěla být vyfocená, tak se s ní nebude bavit v sále, kde byly 4 nebo 5 kamer a asi 10 fotografů. Včera to přitom nebylo poprvé, kdy se Marvanová zachovala nevypočítatelně. Hana Marvanová není jednoduchý politický partner. V roce 2002, když byla Hana Marvanová předsedkyní Unie svobody, tak vyjednávala vládu se sociální demokracií a s lidovci. A ona se nejdřív vzdala postu předsedkyně Unie svobody kvůli údajně velkým ústupkům, pak se ale nechala tou koalicí zvolit místo předsedkyní sněmovny, aby při prvním důležitém hlasování po povodních o daňových změnách vlastně tu vládu potopila a nehlasovala, což málem tehdy zapříčinilo rozpad té vlády. Že bude Hana Marvanová prostě skutečně trojským koněm opozice v rámci koalice, to bylo jasné, už to není poprvé. Miroslav Kalousek, známý ostrými komentáři, vidí viníka nejmenování Svobody ještě výš. Řeknu to zcela natvrdo, tím hlavním odpovědným politikem je Petr Fiala. Pokud si neumí zjednat pořádek ve vlastní straně a ve vlastní koalici, tak ať se na to vykašle. Alibistů, kteří se nechtějí ušpinit, už máme plné zuby. Kristýna Bezděková, Televize Nova. A my jsme se ptali zástupců vládních stran, co na situaci na magistrátu říkají a jestli už není čas zakročit. A všichni v podstatě mluví o tom, že je potřeba se znovu pokusit najít spolupráci na vládním půdorysu, tedy aby se dokázali dohodnout Spolu, Piráti a Starostové. Zablokovaná situace v Praze nikoho netěší. I proto jsme se znovu setkali s představiteli Pražského Spolu, abychom diskutovali, jak z této situace ven. Shodli jsme se na tom, že vnímáme vůli občanů a proto chceme hledat spolupráci na vládním půdorysu. K takovému řešení je potřeba vůle obou stran, tedy i u pražských Pirátů a STANu. Kdyby některé strany neřešily zase jenom Babiše, který v Praze ani nekandidoval, nepolitikařili by a šlo by jim víc o Pražany než o sebe, tak si myslím, že by koalice byla už dávno uzavřená. My teď vnímáme, že musíme i my na úrovni nás, celou republiku i předsedů, do těch jednání se více zaangažovat a pomoci, aby se ten výsledek podařilo dotáhnout do zdárného konce. Některé požadavky, které zaznívají ze strany Pirátské strany, tak mě přijdou zase naopak také nadsazené, nerealistické. Ale potřeba se o tom bavit. Jsme měli jednání s našimi pražskými kolegy, abychom do nich měli samozřejmě nejenom vhled, ale abychom mohli vidět také ty cesty, které vedou z této patové situace. My jednáme o podpoře i menšinové koalice nebo menšinové vlády. Priorita je ale od samého začátku, aby vznikla koalice na vládním půdorysu. Za nás je tato vůle i nadále, pokračuje a je potřeba, aby velkorysost projevila i druhá strana, tedy Piráti. I dnes jsme k tématu zvali kandidáta na primátora za ODS Bohuslava Svobodu. I dnes svou účast jeho tým slíbil, ale on sám to pak odvolal s tím, že má jiný soukromý program. A tak v živém vysílání teď vítáme stále ještě pražského primátora Zdeňka Hřiba. Dobrý večer, pane primátore, co vy říkáte té včerejší šarádě, kdy zastupitelstvo celý den jednalo a nakonec kvůli Haně Marvanové stejně nového primátora nezvolilo? Dobrý večer. Já bych si rád asi tady pro reakci vypůjčil slova klasika Karla Gotta. Musím říct, tohle jsem tedy opravdu nečekal, protože vyjednávači Spolu zjevně selhali. Selhali v tom se domluvit nejprve s demokratickými stranami,
Potom selhali v tom vytvořit tu menšinovou opoziční smlouvu s hnutím ANO, proti kterému se ostře vymezovali v kampani. No a teď selhali v tom vlastně domluvit se i sami mezi sebou na tom právním paskvilu, který kritizovali renomovaní ústavní právníci. Ale já tady musím opravdu ocenit postoj Hany Kordové Marvanové, která odmítla vlastně zradit voliče Spolu a odstoupit od těch slibů, které koalice Spolu slibovala voličům před volbami. Protože je naprosto pochopitelné, že pochopitelně jako bývalá disidentka a politická vězenkyně nemůže být součástí té hlasovací mašinérie Spolu s tou STB rozvědčicí Radmilou Kleslovou. A navíc pochopitelně nemohla ani jako právnička hlasovat pro ten právní paskvil, který byl založený na tom, že primátor bude mimo radu, když v zákoně o hlavním městě Praze je jasně napsán, ano, že primátor je součástí rady. Dobře, pane Hřibe, pojďte tedy nám říci, jestli je podle vás ten původní plán postavit radu města na půdorysu vládní koalice definitivně mrtvý, nebo je ještě nějaká šance, že se k němu vrátíte? Ale my jsme otevření tomu jednání, ale opravdu musí přestat ODS vyjednávat z pozice síly, kterou ani v Praze nemá, protože v Praze koalice Spolu nezískala ani 25%. Dokonce Piráti i STAN jen samostatně získali v pražských komunálních volbách více než koalice Spolu, takže je naprosto logické, že nemůže koalice Spolu očekávat, že bude sama poroučet celému městu, tak jak si to celou dobu 3 měsíce představuje. Já jako dosluhující primátor tady čekám už 3 měsíce, že vítěz voleb vyjedná nějakou důstojnou koalici a já jim budu moci předat vládu nad městem. Ale bohužel vyjednávači Spolu naprosto selhali. Pane primátore, děkujeme za váš čas a přejeme hezký večer. Hezký večer a nashledanou.